Dobrý den, dnes se dozvíte, jak končí slovenští nacionalisté a který z prezidentských kandidátů na Slovensku nenávidí mléko. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 25.3. do boje proti ruským dezinformacím ohledně Ukrajiny se nově připojil i Islámský stát. A Bělorusko, což je super, protože tyhle dvě země pohromadě, to je něco, co chcete. No a taky chcete, aby jsme šli na krátký přehled zpráv. Klíček dohodě mezi Ruskem a Ukrajinou drží USA, tvrdí Vondráček. Sněmovní partyboj Radek Vondráček nás ve vysílání CNN Prima News obohatil svou hloubkovou analýzou geopolitiky. Je osvěžující vidět ho projevovat se takhle nezávisle, jelikož stranické noty hnutí ANO jednoznačně říkají, že klíč k dohodě mezi Ruskem a Ukrajinou drží pouze a jedině Andrej Babiš. Neziskovky se zlobí na Jurečku, od ledna stále čekají na dotace. Jurečka rozlobeným neziskovým organizacím poradil, ať se postaví do fronty a hezky si počkají. Ještě předtím by mu totiž rádi rozbili čumák farmáři, důchodci a lidi, kteří doufali v manželství pro všechny. Talibán odsoudil útok ISIS v Moskvě, hrubé porušení všech lidských norem. Ano. Islamisté z Talibanu se pohoršují nad islamisty z ISIS, že nedodržují lidská práva a špiní tak pověst všech islamistů. Tento humanistický výkřik za lepší svět vůdci hnutí sepsali, zatímco jejich 12-leté ženy s dětmi se šly podívat na kamenování místního homosexuála. Doteď jsme tady v pořadu hodně mluvili o Rusku, takže proč si nepopovídat i o jeho nejnovější provincii? Znáte takový ten pocit, když v parku narazíte na oddíl duševně postižených, jak si bez dohledu dospělého hrají s noži? Říkáte si, na jednu stranu je hezké, že se realizují, ale na druhou stranu nemůžou si třeba ublížit? No, a podobný pocit jsme měli tenhle víkend. Ano, lodi, na podzim jsme Slovákům drželi palce, aby si nezvolili Fica zpátky do vlády. No, nepovedlo se. A tak už se přes východní hranici tak nějak díváme jako do výběhu v zoo. Fico tvrdě zaútočil na západní podporu Ukrajiny a hájil Putina. Je falešně demonizován, prohlásil. Nebo spíš, když vám kolega z práce pošle nějaký video, u kterého je popiska na tohle neklikej, krev, exkrementy a chlupatý zadky included. Prostě víte, že to nebude hezký, ale kliknete na to. No a podobný průběh měla i kampaň před prvním kolem prezidentských voleb na Slovensku. Já... Keď som niečo povedal, tak to bolo vytrhnuté z konstektu. Z čeho? Z konstektu? Lehkým pohledem do Google zjistíme, že taková věc buď neexistuje, nebo existuje, ale pouze v azbuce. Což obdivuhodně sedí, protože ten pán se jmenuje Štefan Harabín. O víkendu se z 12% hlasů umístil na třetím místě prvního kola slovenských prezidentských voleb. A dneska mimo jiné stojí před soudem kvůli obvinění z hanobení rasy, národa a přesvědčení a schvalování trestného činu. To když před nějakým časem prohlásil, že by udělal to samé, co Putin. Slovenský exminister spravedlnosti schvaloval ruskou invazi, nyní čelí obžalobě. Což? Když to vezmeme do důsledku, pokud už bych nějakou náhodou byl diktátor s neomezenou mocí, obří armádou, sítí tajných agentů po celém světě a neomezeným bohatstvím, tak bych pořád nenapadal Ukrajinu a všechny tyhle radosti tak ohrozil, protože nejsem retardovaný. No, ale pro pana Harabina to dost možná neplatí, takže proč ne? A tenhle pán ani není největší bizár slovenských prezidentských voleb. Vzpomínáte si třeba na Mariana Kotlebu? Ano, tady na fotce je se svými lidovými milicemi z Vyše. Jejich obrázky se jeden čas strašili liberálové po celé Evropě. Tak, Marian Kotleba dneska vypadá takhle. Priatelia, vítam vás pri ďalšom autobusovom videu. To posledné, keď malo viac ako 250 000 zhliadnutí, mi Facebook zmazal. OK, tohle se občas děje. Politici na sebe v kampaních prostě upozorní dopravními prostředky. Ať už jde o autobus, obytňák nebo třeba koně. Takže určitě nejde o autobus, že ne? Pán Fico, nedostatok profesionálnych vodičov, šoférov autobusov a šoférov kamionov sa nedá riešiť tým, že namiesto toho, aby ste im pridali 200 alebo 300 eur na výplatu týmto chlapom a ženám,
tak chcete doniesť 15 tisíc cudzincov z Indie, Nepálu a ďalších azijských krajín. Ne, jde o autobusy. Co se s tím světem děje? Ještě pár let zpátky to byl obyčejný nácek a teď dělá kampaň pro řidiče autobusu. Už se někdy stalo, aby řidiče autobusu měli svého prezidenta? Co by byl jeho první krok v úřadu? Zrušení semaforu? To přece nedává smysl. Marian Kotleba se jednou dne podíval na autobus a řekl si, kdo mi dá víc hlasů? Těch 60 lidí, co ten autobus veze? Nebo ten jeden, co sedí vpředu? Já nevím. Jisté je, že slovenští politici zjevně s tím řízením prostě něco mají. Po nehodě z místa ujel slovenský politik Danko, teď přišel o řidičský průkaz. Ano, i tenhle týpek kandidoval na prezidenta. Já jsem nebyl opitý, nehovoril jsem opitý, odišel jsem, protože jsem tam byl zraněný. No jasný, já tomu taky říkám zranění, když se s kocovinou připotácím v 3:30 ráno domů. A někdy se musím i léčit z posttraumatického stresu. No, jdeme dál. Zapomenout nesmíme ani na génia slovenské politiky Igora Matoviče. Bývalého premiéra, jehož chaotická vláda je hlavním důvodem, proč je Robert Fico znovu v úřadu. A i on kandidoval na prezidenta. Ja som žiadnu kampaň nerobil, ani sa ju nechystám robiť. Mojimi supermi budú polotučné a plnotučné mlieko, to je 1,5% a 3,5% tuku, že niekde medzi tým. Laktózová intolerancia je proste svinie, nebo je to proste nejaký národní sport na Slovensku. No. Ti platia zosekané bačovské ceny, aké inde sotva nájdete. No a s tímhle materiálem bylo jasný, že to nemohlo dopadnout dobře. A dopadlo to takhle. První kolo prezidentských voleb na Slovensku vyhrál Ivan Korčok. Bývalý diplomat a ministr zahraničí získal 42,52% hlasů. Občania budú vedieť, že keby som zvíťazil, budem slúžiť ľuďom a nie politikom. Co prosím? Takže akože Slovensko má nadej na normálneho prezidenta, jo? To si ako strčte niekam. Ja teď nebudu zase 2 týdny v nieco doufat, aby ste mi to pak skazili. Zvlášť, když druhý místo vypadá takhle. Druhý předseda slovenského parlamentu Peter Pellegrini obdržel 37,3%. Pevně věřím, že v druhém kole, ak dáme všetci síly dokopy, ktorí si želáme suverénne, hrdé Slovensko, že môžeme zvíťaziť. Ano, Peter Pellegrini, kterého bez nadsázky na Slovensku přezdívají Ficova podržtaška. A nebo taky gay. No fakt. 186, tak je Pellegrini gay, alebo nie? Já sice nevím, proč by to mělo být relevantní, ale bylo to jedno z témat volební kampaně. Já, kdybych byl Slovák, tak bych spíš řešil, kdo Pellegriniho podporuje. A to je, milí přátelé, taky velký. Svoju vlast vždy reprezentoval velmi důstojně, ale zároveň se nebál jasně pomenovat slovenské národné záujmy. A to v dnešnom svete považujem za obrovské pozitívum. No, tak já vám teda, milí Slováci, ještě jednou přeju hodně štěstí. Vypadá to nadějně. A je tady naše komentárium, ale nejdříve vás nalákám do rubriky Subrub, kde se podíváme do světa bytostí, které se neřídí zákony České republiky. Ale teď už pojďme k vašim komentářům. Protože Subrup je samozřejmě jenom pro přeplatitele na Hero Hero, kteří nám pak můžou psát, jako třeba Yellow Butterfly. Píše, ty vole, pořad o vaření s touhle rudou krávou. Já bych se poblila ještě, než by se mi zahřála pánev. To je hezký, zahřála se pánev. Ještě, že nemám televize a mám ulese, kde to někdo sleduje místo mě, abych já už nemusela. Ano, děkujeme. Zkouším, jak se nahřává pánev. Mám nahřátou. Amen, sestro. Undersound.cz píše, dám ti odběr, seš vtipnej a chytrej. Snad se to časem neskurví jako všechno. Skurví se to, všechno se skurví. Banánky v čokoládě se skurvěj. Psový suky se skurvěj.
Coca-Cola se skurví. Všechno, co znáte a co bylo za našich mladých let v pořádku, se skurví. Huba, buba, žvejkačky se skurví. Všechno se podělá, že jo? My asi taky. My asi taky, to je to. Ale každopádně děkujeme za odběr. Jsme moc rádi. Jirka Novák píše, Katka asi peče bábovku pro Luďka, když s ním bude mít to rande. No nevím. Už se nám nevozila dlouho, takže nevím, jestli si to náhodou nerozmyslela. No. Ale držíme si palce. No. A dámy a pánové, to je všechno. Odebírejte nás, protože to je důležitý. Teďko jsme o tom mluvili. Lajkujte nás, sdílejte nás, předplaťte se nás na Hero Hero, kde jsou celý díly, bez reklama, beze všeho. A dávejte na sebe pozor.